On v něm. Nepravda, nelež, nedobro a zlo, jen čiré nic. Pak se rozezněl jeho hlas. A nebylo v něm slov, ale v tónech skrytý celý věk. A tehdy těmi tóny byl stvořen čas. Ne cit, ne radost a smutek, ne teplo ani chlad. Vše nejasné, neurčité. Znělo neuchopitelné a zároveň protkané vším pohybem. Mnohé a rozmanité myšlenky, které ve své vlastní spleti byly ničím. Matným a proměnlivým světlem či zvukem, který v čase hledal sám sebe v sobě samém, aby snad jednou stal se průzračným. On v něm. Tu z neprostupného pletence myšlenek vyvěraly paprsky jasných tónů a jejich jasné barvy se rozechvěly do nekonečné tmy. Mezi tóny, v nich se kdysi zrodil čas, nyní pomalu se rodila krása. A dávné nic navždy naplněno bylo citem.
Pak on uzřel ve svém nitru žár, který nazval láskou a dobrem. Náhle všechny tóny dřívějšího neurčita, sjednoceny v jediné úžasné hře, v souzvuku lásky a dobra, byly vedeny a přitahovány silou nejniternějšího plamene. Přesto jim byla dána bezmezná svoboda, aby dokázali vykreslit ten nejpodivuhodnější obraz, který nebyl a je. Ze středu plamene pak tryskali stále nové útvary a ve společném souznění zažívali nesmírnou radost. Radost ze zrození. Tak ožily dosud nepoznané síly a svým neproniknutelným zpěvem, spleteným mnohými zvuky, vydali své slavné svědectví o vše prostupující mysli, jejíž oni sami byli součástí. Příštil ohňostroj, vodopád zvuku, vlny se rozpínaly do této mysli nejnepoznanějších míst. Oni sami byli touto myslí, byli i její ozvěnou a byli něčím, jehož pravou skutečností bylo hluboké nic. A on, jediný, skrytý ve věčném tichu, pocítil teplo svého plamene.
ale to vše, co se dosud zdálo být jedinečné a krásné, bylo v jediném okamžiku rozpolceno cizí, neovladatelnou silou. Do času vstoupil nový úmysl a tím byl opak. A vzešel z téhož plamene. Z něhož stvořena byla i krása. Byla to pouhá jedna z nesčetných podob prvotního dobra. A bezmezná svoboda do ní vložená rostla, až se stala její vlastní myslí. Tak vzniklo já a jeho vědomí rychle sílilo. Přišel čas, kdy se já zvedlo jako temná vlna a hnalo se nedozírným prostorem. A vyrostla v něm touha postavit se na odpor všemu, jež dosud vzniklo, a nakonec stát se rovným i nejniternějšímu plameni, z něhož i ono bylo stvořeno. V nepřehlédnutelném prostoru už nesídlila jenom pouhá krása a dobro. Tak on, nehybný, pocítil nyní v sobě jasný žár. A poté znovu zazněl jeho hlas a před jeho silou věčnosti ustoupily síly zla. V tom všechno, co zdálo se být již ztracené, bylo znovu nalezeno a krása nyní v nové síle stala se nadějí. Thank you.
však potupené já, jež nehodlalo se vzdát, znovu rozpoutalo ještě nelítostnější boj. Jeho touhou už nebylo pouhé vyrovnání, ale pokoření a nadvláda. Tak byla stvořena msta a nejmíternější plamen ztratil svoji moc. Tu on, samotné nebytí, pocítil ve svém nitru mrazivý chlad. A ze zbytků sil v oné bídě ztracených rozezněl se naposled jeho hlas. A byla to píseň dosud neznámá. Kráčela tiše, ale svým neúprosným klidem, který se nepozorovaně stával stále naléhavějším, nabírala pomalu svoji sílu. Poté se nekonečným prostorem rozlila ohromná řeka a její dva břehy se sobě vzdalovaly. A byli jeden druhému opakem, věčným rozporem a svým věčným zrcadlem. Na žádném z obou břehů již nevládlo viditelné dobro ani viditelné zlo. Splynuli v jednu prázdnou hudbu. A tou byl divoký svár nad řekou smíru a velikého smutku. V peřejích a vlnách rozbouřené řeky se odrážel tento boj, co nebyl vítězstvím ani porážkou, ale v tom odraze se jevil jako pouhý žal. Žádná ze sil stvořených z plamene neznala dosud skutečný smysl tohoto dramatu.
on, jediný, tak dal sám sobě zakusit sebe samého. Pocítil, že prázdno je naplněno a tento věk dovršen. V tom naposled rozjasnil se žár nejniternějšího plamene a hudba přestala znít. Byl on, jeho plamen, láska i zmar, zrod a zánik. Prvé z druhého, druhé pro prvé. Nedělitelné bytí v nebytí. On v něm. Tak byl v prázdném nebytí vytvořen obraz, co nebyl snem ani skutečností. A proběhl snad v jediném okamžiku. Či stále trvá? Tento příběh je sám sobě minulostí i budoucností, soudem i odpuštěním. On je ten příběh, který nehledá ani nenachází. Sám sebe vypráví a sobě naslouchá. Snad aby hledal, aby nalezl. Snad aby pocítil, dal vzniknout protivenství v sobě samém. Snad propůjčil sobě zrak i sluch, jak toužil prožít úžas i nelibost, jak toužil nebýt celkem, ale jeho součástí, jak toužil mít mysl svobodnou a sebe samého tak slavit. Jak toužil.